V dnešním videu se podíváme, jak model Y válcuje konkurenci v Číně. Tesla Korea sdílí podrobnosti o nadcházejícím prázdninové aktualizaci a v Belgii vznikl největší funkční systém skalování energie v kontinentální Evropě. Jmenuji se Kuba a vítám vás u zhrnutí důležitých zpráv, o kterých byste měli vědět, pokud investujete. Tesla model Y s velkým náskokem vede v pravděpodobných prémiových SUV v Číně. Prodaje modelu Y byly v listopadu čtyřnásobně vyšší než prodaje vozu na druhém místě. Prodalo se ho 52 424 kusů. A což je více než čtyřnásobek proti BMW X3 na druhém místě, kterého se prodalo 12 632 kusů. Model Y je také první, pokud se vezme v úvahu prodej od začátku roku 2022, kdy se prodalo celkem skoro 285 tisíc. To je více než dvojnásobně Mercedesu Benz GLC, který je na druhém místě se 137 565 kusy. Model Y se v Číně mega daří i přes to, co se teďka v poslední Dnech začíná dít. Tesla v posledním prosincovém týdnu pozastaví výrobu modelu Y v Šanghaji. Rozumím, že frustrující o tom neustále poslouchat, že ta výroba zpomaluje nebo se s ním něco děje. Podle interní zprávy s podrobnostmi o nejnovějším výrobním plánu automobilky do něhož nahledla agentura Readers a dvou osob obeznámených s touto záležitostí pozastaví Tesla výrobu modelu Y ve své továrně v Šangaji mezi 25. prosincem a 1. lednem, takže poslední týden v Pozastavení montáže na konci měsíce by bylo součástí snížení plánované výroby modelu Y o přibližně 30% v tom daném měsíci. Tesla plánuje vyrobit v posledních třech prosincových Dohromady něco přes 20 000 modelů Y, včetně toho týdne, kdy ta výroba bude pozastavena. Tesla se k tomu oficiálně nevyjádřila, ale tím, že tady ta podobná zpráva koluje už několik dnů, vlastně od minulého týdne, že se má o 20 zpomalovat uh, ta výroba, potom, že ty uh, pracovní směny se snižují, tak uh, je pravděpodobnost, že tady ta fáma nebo tady ta nepotrazená informace může být pravdivá. Tesla se k tomu samozřejmě zatím ještě nevyjádřila. Tesla Korea sdílí podrobnosti o nadcházející prázdninové aktualizaci. Tesla má ve zvyku dělat takhle větší aktualizaci před prázdninama. Uvidíme, jestli ty funkce, které otevře v Koreji, budou dostupny i nám po celém světě, ale může to trvat nějaký čas. Tak to berte s nadhledem. Začneme s automatickými směrovými signály, které Tesla vylepčila. Směrové světla se nyní mohou automaticky deaktivovat při změně jízdního trhu nebo při spojování se s druhým pruhem. Tesla pomocí systému Tesla Vision rozpozná, když jste dokončili změnu jízdního pruhu nebo se zařadili. Takže vám ty směrovky automaticky vypne, abyste nemuseli. Pokud jste však najeli do odbočovací cesty, například doleva, tak Tesla to pozná, že jste v odbočovací cestě a nebude vám je vypínat. Takže ten systém a ta funkce je relativně chytrá. Dále tady je duhová cesta. Tesla přidává podporu pro duhovou cestu s vylepšenou vizualizací FSD. A je to asi pravděpodobně kvůli tomu, aby to auto bylo zábavné a těšilo nás ho používat. Dále rychlost ventilátoru, který je nyní možné dát do auto režimu a pravděpodobně bude zjednodušený. Místo škály 1 až 10 se bude používat tři hodnoty, jako je nízká, střední a vysoká. Přenosy telefonních hovorů. Při, před přenosem telefonního hovoru ze smartfonu do reproduktorů ve vozu si Tesla vyžadá potvrzení, aby se vám automaticky nezaply. Takže když vám někdo volá, nezemrazí se to hned automaticky v autě. Dále Tesla vylepšila navigační rozhraní. Kdy Tesla přepracoval navigační modul, který zobrazuje příští odbočku a část příjezdu? Směry jsou zobrazeny nahoře, tak jak to vlastně známe z Google Maps nebo z Veimo. A destinace, do jaké jedeme, tak je vlastně zobrazený dole tak uvidíme, jaký budou feedbacky od lidí, co to budou používat. Apple Music přeskakuje, protože to je pouze spekulace a pravděpodobně ho nepřidala. Miniaturní hudební přehrávač, stejně jako pohyblivou kameru pro sledování mrtvého úhlu, která byla představena. Před několika aktualizacemi lze mini přehrávač přetáhnout po omrazovce, což dříve vlastně nebylo možné. Takže ten mini přehrávač si teď můžete posunout tak, jak vám to vyhovuje. Dále byla možnost přidána aplikace Zoom, abyste mohli meetingovat, takže to, že Tesla má tu v vnitřní kameru a pár dalších menších věcí. To by mělo být z toho updateu všechno a uvidíme, kdy bude dostupný u nás v Evropě, jestli se ho dočkáme. Když přejdeme od aut k energii, tak Tesla postnula tweet, kde zmiňuje, že 40, že 40 jednotek megapeků vyrovnávací sítě v belgickém městě Lesines, což zničí největší funkční systém skalování energie v kontinentuální Evropě. Ten systém by měl mít 50 hodin a kapacitu 100 hodin. Trochu mě to zmátlo, protože nedávno jsme mluvili o tom, že Tesla představila 180 MW systém baterií v UK, ale UK není kontinentuálně v Evropě, takže proto tady to je největší skladovací systém. Určitě dobrá zpráva pro nás v Evropě. tak Tesla s tím video, nebudu vám ho pouštět celý, mluví tam o tom dopadu těch baterií a k čemu přesně bude sloužit. Bohužel teda tady mám špatnou wi tak to ani nepůjde pustit. Ale dám vám link do popisku. A když už jsme u elektřiny, v Las Vegas byla otevřená nová Tesla 4. Uh, projekt zahrnuje 51 domů. Každý z těch domů by měl mít následující instalace, měl by mít solární panely, měl by mít Powerwall a taky by měl mít dvě nabíječky na elektrické auta což je určitě pozitivní zpráva. Je to sice mnohem menší škála, než by můžeme vidět, co Tesla s těma velkýma bateriovými pekama. Každopádně je to dobrý příklad toho, jak by možná domy mohly v blízké budoucnosti vypadat a, a, jak se můžou začít stávat soběstačnější na elektřině. A nakonec se Elon Musk ještě vyjadřoval k makroekonomické situaci na trhu, kdy píše, že pokud Fed příští týden opět zvýší sazby, recese se výrazně prohloubí. Fed by měl zasedat 13. prosince, jestli se nepletu, takže že uvidíme. Dál se ho ještě dotazovali, jak dlouho si myslí, že recese se bude trvat, pokud tak FED udělá, což je velmi pravděpodobný a i odpověděl, že... Cituji, je to jen hrubý odhad, ale situace se pravděpodobně začne zlepšovat až ve druhém čtvrtletí roku 2024. Elon, myslím, historicky zmiňoval, že by to mělo trvat od 12 po 18 měsíců ta recese, pokud bude. Pokud vám video přineslo hodnotu, můžete mi dát like nebo subscribe. Moc děkuji za to, že už vás tady je 300 mega, mě to těší, respektive chybí 1-2 lidi. A já se na vás budu těšit u příštího videa. Mějte se hezky, čau.